Tak předně gratuluju Kolínu k výhře. Já myslím, že to bylo pěkné utkání pro diváky, dramatický až do konce. Dalo se to očekávat. My jsme samozřejmě přijeli trochu v ukleštěné sestavě a to si myslím, že bylo i na naší hře znát. Ale s celkovou hrou naší si myslím nemusíme nějak negativně hodnotit, nicméně porážka je samozřejmě hořká v tom, že se zdálo, že bychom mohli si odvízt první 2 body, ale bohužel basketbal se hraje 40 minut a já bych řekl, že už to je takový evergreen tady v Kolíně náš, no, že zkrátka rozhrajeme si dobře utkání a některý zápasy dotáhneme do konce, protože někteří hráči buď mentálně udělají chyby nebo skolabujou a v okamžiku, když domácí udělali šňůru 14-0, tak se dostali na koně a my už jsme bohužel tou střelou Luboše Stry v závěru neotočili utkání v náš prospěch, takže odjíždíme samozřejmě trochu smutní, ale musíme se oklepat a liga samozřejmě pokračuje dál. Děkuji. Děkuji za gratulaci. Jako musím říct, že dneska zápas byl takový zvláštní, protože Děčín přišel bez slušných a kvalitních hráčů na perimetru Bosáka a Bažanta, taky Landa měl problémy, jako my jsme to viděli. Ale 24 hodin před zápasem jsme neviděli, že zůstaneme bez Alena kvůli technickým věcima, ne našeho vínu a že nám se Hans zraní u 4. minuty. Tak to pro nás byl obrovský, ale opravdu obrovský problém, protože já jako trenér to musím hodnotit tak, jako že jsme ztrátili 2 měsíce práce, že jsme se spolu hrávali, nebo v spolupráci z těch 2 hráča, kteří jsou byli lídry týmu, kteří jsou vedli to a najednou jsme museli hrát 35 minut sa mladým Rovenským na rozehrávci, který poprvé v životu okukává motonku buď slabičky, nebo museli dneska hrát 10 minut, jako nebyl ani špatný mimochodem. A museli jsme tam použít Ličartovského a Bakiča, který nejsou ani jeden z nich 2, není hráč, který hraje na pozici 1. Jako tím pádem jsme ztrátili všechny 2 opravdu dobré dvojky a museli jsme jich dát na post rozehrávače. Jako. Proto je to vítězství pro nás cenější, protože jsme to dneska vybojovali bez rozehrávačů. Naopak Děčín měl 2 rozehrávača, velmi dobrá rozehrávača, Šišku a Viorála, jako, který se mně moc líbí osobně jako hráči a nesoutěžili celý zápas z toho. Jako trenér Budinský to odehrál velmi chytrý, viděl, kde je naša slabina a my jsme se trápili. Musím říct, že letos se přesně ukázalo to, co jsem i myslel, nebo co jsem i tušil, nebo jak to bylo v průběhu příprav, jakože se náš tým na rozdíl z minulého roku nepoloží, když Súpeř vede o 5, 10, 12 bodů. Naopak to bylo 6 nebo 7 minut před koncem, jako Děčín vedlo 12 bodů. Minulý rok by prohráli o 25, ale jako ti kluci se dali dohromady, fakt začal bojovat a ještě víc, než do té doby a otočil ten zápas na plus 6, co je velmi, velmi pozitivní. Jako já z toho mám radost, myslím si, ostatní diváci, kteří jsou nás podpořili dneska fakt výborným způsobem a já jim chci poděkovat. Taky ti děčínský jsou byli dobrý a byla pěkná atmosféra u hály. Co říkal trenér Budinský, to je krásný zápas pro diváky, ale pro trenéry myslím, že nebyl až tak krásný, spíš byl napjatý a přežívali jsme ho hodně oba. To jinak nemluvím tak dlouho, ale dneska jsem musel říct tak pár vět a doufám, že jste mi rozuměli, to bylo nejlepší český sumy. Děkuji. Hráč utkání? Karel Auštrům. Děkuji. Pro novináře 6 se dívá.